Vždycky jsem si tak nějak říkala, že některá naše videa jsou celkem jako originální. No a pak sedím tady a točím divné fakty o mě. Takže čaute lidi, já jsem Klára a vítejte u dalšího videa a to je divné fakty o mě. Tak jdeme na to! Jako první a asi takový nejdivnější fakt je to, že jsem nikdy neviděla takové ty klasické filmy, nebo prostě takže klasiky, jako je Sám doma a vlastně do minulého roku jsem neviděla ani Pelíšky, takže jako fakt divný. Když jsem byla v první třídě, tak jsem měla kratší vlasy než většina kluku a to jsem ty vlasy měla fakt jakože úplně kraťulinky. A bylo to celkem jako hnusné. Pro všechno a pro všechny mám nějaký divný přezdívky, nejme tomu, a jinak jim prostě neřeknu. Mamce neřeknu mami nebo mamčo nebo tak něco prostě, ale řeknu jí mamušáku, mamulíno, taťkovi řeknu taťulíno, taťušáku, mojí sestře, která se jmenuje Radka, řeknu Radulíno, našemu psovi říkám, který se jmenuje Kristian mimochodem, říkám Kikino, Kikušáku, Kikuško, Pašiku, Smaďochu a Lenošku a takovýhle. Ve škole a na veřejnosti jsem celkem dost tichá, ale když přijdu dom, tak řvu, skáču, zpívám, tancuju a jsem prostě úplně nejúřvanější člověk a nejhlasitější člověk v tomhle okolí. Když chci říct někomu fakt něco důležitého, tak prostě neumím složit smysluplnou větu. Někomu chci fakt jakože říct něco důležitého a úplně přeskládám slova ve větě, takže místo jakože když mám být slovo třeba na druhém místě, tak já ho dám nakonec. Takže pak jakože to vůbec nedává smysl. Když už mluvím ze snu, tak mluvím celkem jakože dobře a plynula německy, což je jako zvláštní. Když už jsme u těch snů, tak jako malé, třeba tak jakože mohla jsem mít tak 5 let, 6 let, tak v té době prostě se mi celkem často, třeba tak aspoň jednou do měsíce, zdál sen o tom, že prostě jsem venku na zahradě a najednou prostě uvidím takového malého hnusného skřítka s lopatičkou, a on mě zavře dveře před nosem, jakože venkovní. Tak já utíkám jakože na druhou stranu domu, protože tam máme ještě další dveře a chci jít tam, jakože těma dveřma dom, ale on zase přijde a zamkne. A tak prostě celou tu dobu běhám z jedných dveří ke druhým a ten skřítek mě vždycky zamyká. Nebo když jsem třeba mohla mít tak 5 let, tak se mi zdál sen, že jednou na Vánoce, jakože půjdu ke stromečku z pokojíku, jakože po schodech dolů, do obyváku, tam se jdu obyvák, prostě to bylo něco jako obyvák, tam jsme vždycky mývali stromeček, a že my jsme šli vlastně já jsem šla z pokojíka dolů se podívat a šli jsem po schodech a najednou jsem prostě spadla a začala házet po těch schodech salta a ono se to opravdu stalo. Další taková pro někoho divná věc, pro mě ne, protože já jsem jakože na to samozřejmě zvyklá, a to je to, že spírám. Jako spírání už tak samo o sobě není obvyklý sport a když spírá holka, tak je to taky takový celkem neobvyklý. Tak a tohle je všechno pro tohle video. Doufám, že se vám líbilo. Zanechte like, koment, odběr a u dalšího videa. Čaute lidi!